OK, kámo. To jsou zase ti tejpci. Ale... proč jsi napsal do chatu? Kámo! Zasraný Češi ležit. Kámo, protože mám pocit, že tenhle týpek měl seknout. Oni jsou zase tady. Zase ve dvou. Ve třech, ve čtyřech, OK. Zase Češi, čtyři Češi. Čech, samozřejmě. Slabý kokot. No. A to, a prostě když budete někoho, tak si ho prostě muhnete. To se zase sral, ne? To je zase Čech. To je zase Čech. A mu ty si dostal. To je zase Čech. Kýborček, jasně. Ne, dva kým. Jakoby když budu třeba točit. OK, Láďa, let's go. Hej, Marta si dohrál tuhle hru a klidně, bro. Nice. OK. Jsem rád, že mi to střílí ta pumpa. Samozřejmě. Čo, Frogo. Zdravím, Milky. Čo? Ach, je ty kop. Aha, tady ještě týpek. Tak, to bylo rychlý. Prosím, můžeš mě přestat sprayovat, díky. To co je za sunkný kokos? Proč zase fightím celý server do píči? Píčo, ti jebe, kámo. Co mi dal? Kámo. To je jako nějaký pickaxe simulátor, nebo co dělá? Co dělá ten typek? The fuck? Dneska vyloženě střílím bomby. Kamo? OK, tohle je bot, nebo jako co dělá tenhle typek? To byl asi bot, no, I guess. A už. Ježiš, kámo, ta voda to je takový pain, kurva. Co dělá tam tady pek? Aha, to je další. Samozřejmě, že má nula ping. Proč bys tohle dělal, kámo? OK, GG, get bullet. Kurva, OK. Hodíme se zpátky. Nice.
jebe, kámo, ne? To kde se schováváš? Tak dobře, to mě dobře zajebalo. Jak jsi mě dal hit, ježiš. Okej, ten tady tak jako altabnul, nebo co udělal? Já nevím si, proč tam měl zvuk. Nebo jestli to měl mutlý, nevím. Ale viděl jsem to, dobře čouknul, no to jako nechápu, co udělal. Kam on vážně kempí v tom křoví, tak jde. Vlastně ani neříkej. Proč mě? Proč někdo střílí dozad zase? On tady by už mohl být dead. Já vím no, přes ten Twitch app, nebo soundtrack. Lukáši, já taky mutli. A já nikdy neumím editnout ty schody, ty vole, nevím proč. Dobrý, to ještě není vás. Okej, okay, tohle scary docela, nechci dostat za 200. Okej, okay, denně loot. Co měl? Já něco na noscope. Máš jako jibkaš. Okej, okay, dva, nice. Já něco splašil. Aha, jeden. Tam je. Čau, Kamala. Hard cringe. Je to tak forgotten, hon. O, neříkej mi, že bude kempit v tom a... A jakoby nemám jak noc stopnout, ne? Co? GG, no. Jsem čekal, že bude dál, nebo že bude jakoby v tom druhém boxu a ne přede mnou. 15 kg win, totální destroy. Ok, jdem arény.